I'm trying to anyway. Got you hard looking mother. Come on. Že lze spojit příjemné s užitečným, ukázala dobročinná wellness party ve prospěch nadace Leontýnka. Tak pro mě to je hlavně ta relaxace, že jo, a aktivní odpočinek, ale relaxace je pro mě třeba jako, což pro někoho může být aktivní odpočinek jízda na koni, která jako není, že jedu jen tak někam do lesa, ale většinou jsou to tréninky, jakože hodina a více. Pro mě je asi ta správná relaxace, když jedu domů a je krásný počasí a jsem třeba u rodičů na chalupě a pijem tam venku kafe, tak to je třeba pro mě relaxace. Občas je pro mě relaxace i to, že toho mám hodně a jdu třeba jenom do obchoďáku a ne, že bych utrácela, ale prostě tam jenom chodím a asi možná takový ženský, trošku ženská záliba, koukám po výlohách. Možná to je další způsob relaxace a pak samozřejmě relaxace, která je aktivní, takže nějaký sport. Zdravá strava, zdravý pohyb, a wellness mi říká relaxace, všechno tohle je wellness. Proč by lidé měli vědět, co je to wellness? Tak já si myslím, že hlavně protože to je pro ně dobré, i když většina lidí to neví, tak si myslím, že to spojení s wellness je něco, co by každý člověk trošku měl mít v sobě. Wellness je o tom, aby se člověk cítil vevnitř dobře, pak to vyzařuje i ven. Takže je to na lidech, no, jak se rozhodnou. Z wellness mám si najradšej takéto lenošenie pri bazéne, samozrejme masáže si vždy veľmi rada vychutnám a všeobecne wellness ako taký. Rada si idem zacvičiť do fitka, rada sa hýbem, ja som od malička vždycky bola vedená k športu. Závodne som hrávala tenis ako dieťa od 6 rokov, robila som závodne atletiku ešte na základnej škole, takže šport a ja, no a samozrejme wellness k tomu patrí, ten oddych a ten relax, to určite, to je to moje náj. U mňa je najväčší problém životospráva. Ja raňajky absolútne neabsolvujem, potom si nejak pred obedom spomeniem, že niečo by som mala dať do úst. Samozrejme, možno je moment, kedy nestihnem ani ten obed si dať a večer si spomeniem, dneska som nič nejedla a to je problém. Dobrá nálada, nějaká dobrá fyzická aktivita, zároveň relax ve vířivce, procházka třeba s Martinou na koních do lesa. Takový, aby se člověk cítil dobře duševně, psychicky, fyzicky, prostě super. 250 hostů z řad manažerů, podnikatelů a celebrit se na wellness parníku skvěle bavilo i díky programu, v němž nechyběla módní přehlídka Petra Lakrona, žonglování Jana Skorkovského s míčem, vystoupení Miss Aerobic a golfové odpalování, což zahájila Martina Dvořáková. Zlatým hřebem večera bylo vystoupení Moniky Absolonové. Moniko, když se řekne wellness, co ti to říká? Zdravý životní styl a asi nějaký jakože cvičení a masáže a takovéhle věci. Všechno to, co já moc nedělám. Na wellness party nechyběla ani tombola produktů, které mohli hosté shlédnout na výstavě. Top cenou byl investiční diamant za 30 000 a víkend z Porsche Carrera. Nejenom, že se vydražily šaty za 60, ale je tady i darovací šek za 30 a tombola asi za 20, jsme přes 100 000. Já si myslím, že zrakově postižený děti v nadaci Leontýnka můžou být spokojení a my s ohledem na počasí taky. Lilian Fischerová je zakladatelkou nadace Slunce dětem. O charitě tedy ví své. Samozřejmě dělat charitu a mít třeba nadaci nebo občanské sdružení je něco jiného, než když si řadový občan řekne, že by mohl každý měsíc ze svého platu třeba část takovouhle malou, nepatrnou dát dál. Když si to člověk tohleto řekne a řekne si ano, proč ne, já si mám dobře, nic mi v uvozovkách nechybí, tak proč bych se té malé části nemohl vzdát, tak to si právě myslím, že by každý mohl. Tak ono je těžký, že jo, někoho přemlouvat, ale pokud víte, že to jde na dobrou věc, tak vždycky to člověku udělá dobře, když něco takového podpoří. Jsou různý způsoby, jak pomoct. My například dneska pomáháme tím, že jdeme přehlídku. Já myslím, že až budeme opouštět tuhle loď, tak budeme rádi a budeme vědět, že to mělo smysl a budou se tady dražit i šaty, takže budeme vědět i kolik peněz na tu konkrétní organizaci jde. Vždy, keď aj môžem prispieť, tak naozaj zvážim, kde prispiejem, ale samozrejme kopec charitatívnych akcií, ktorých sa zúčastňujem a vždy nějakým způsobem ráda prispějem. Dělala jsi někdy něco pro charitu? Dělala jsem dost často pro charitu minulý rok, když jsem předávala svoje daňové přiznání, tak jsem zjistila, že celý rok jsem dělala charitu, takže v tomto roce jsem se rozhodla, že žádnou charitu nebudu dělat, protože potřebuji dělat i pro sebe. Každý člověk se může jednou dostat do situace, že bude potřebovat pomoc. A pak by si měl vzpomenout právě, že když on někomu pomůže, tak třeba se mu to jednou vrátí. Pomáháš ty?
tak já myslím, že jsem dneska tady, tak tím už pomáhám, takže se o to snažím. Myslím si, že je dobrý, když se lidi podívají na webové stránky, skontaktují jednatele nebo zakladatele toho občanského sdružení, zeptají se na veškeré věci a zároveň je velmi lehce prokazatelné, kam se ty peníze vlastně daly. Ocitla ses někdy v tísni, že si potřebovala opravdu pomoct někoho? Ocitla. A tom víc bych to nekomentovala. Ocitla jsem se někdy v tísni, potřebovala jsem pomoc a je pravda, že se mi dostalo pomoci od úplně cizích lidí a od těch lidí, od kterých jsem to čekala, tak ne. To je taková jako moje zvláštní životní zkušenost, ale jak jsem se bavila o těch organizacích, tak já třeba už 4. rok jsem tváří a on boj proti rakovině prsu, protože vím, že tady ta společnost, nebo tady ta akce má jako velký význam a vím, že to funguje, tak dělejte to jako já, vždycky si to prověřte. Wellness plavba končí. Jak je spokojen pořadatel? Každý z nás pro tu svoji osobní, fyzickou a duševní pohodu chce něco udělat a proč se nesejít, nepobavit a zároveň nepodbořit dobrou věc a potom je wellness a i wellness party.